Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do věrem. Radmila Telváková je terapeutka, která v posledních dvou rocích došla tak daleko, že napsala a vydala dvě knihy. Jedna se jmenuje Vztah a druhá se jmenuje Já. S Radmilou jsme se sešli a z rozsáhlé palety možných témat jsem si vybral jedno. A podle mě to úplně první, nejzákladnější. Poslechněte si dnešní povídání na Houseboatu. Je pro odvážné. Mám v ruce knihu, která se jmenuje Já. Ta kniha je krásně vybavená. V takhle si dávám gumičku s obyčejnou tuškou, aby se do té knihy dalo rovnou psát. A ta kniha se jmenuje Já ne proto, že by byla sebestředná, že by byla o tom, jak jako výjimečný člověk je autor této knihy, ale jmenuje se Já, protože je o cestě do Já. A Můžu vám říct s naprostou jistotou, že když tu knížku vezmete do ruky, tak nedokážu garantovat, zda s tím budete souhlasit, co budete číst, ale jsem si naprosto jistý, že nebude možné, abyste ji četli bez toho, že se vydáte na tu cestu poznávat, co je vaše já. Autorka se jmenuje Radmila Telváková, my jsme už roky kamarádi, řekl bych doslova přátelé. Děkuji, ano. A já jsem tím pádem po těch letech si udělal jasno v tom, o čem bych se s tebou chtěl bavit. Protože já jsem roky přemýšlel, že bych tě chtěl pozvat na houseboat, a teď to mám konečně jasno. Ahoj Radmila. Ahoj já děkuji za takové krásné uvědomění. Jsi terapeutka, nebo zabýváš se terapií, zabýváš se konzultacemi, zabýváš se coachingem. To, toho, to, jako to, to šíře tvého záběru, s čím vším lidem radíš, je veliká. A proto jeden z těch důvodů, proč jsem tě tak dlouho třeba nezval, byl to, že jsem si furt říkal, a o čem bychom se z těch všech témat bavili. A pak jsem to, ta knížka to pojmenovala já. Já bych se s tebou chtěl dneska bavit o vztahu k sobě. A nechám na tobě, nakolik to bude o tvém vztahu k tobě a nakolik to bude obecně o tom, jak má člověk najít vztah sám k sobě. A ještě vám takovou jednu věc. Mě by zajímalo, jak vy ženské máte vztah k sobě. Ale to uvidíme, třeba na to nevíde čas. Jo? Říká se, že na začátku, myslím, že i terapeutických sezení má být definovaný bezpečný rámec. Koukám, že ty se trošku spotěla nebo jako zaujala. Tak mohu ti říct, bezpečný rámec našeho dnešního rozhovoru a natáčení spočívá v tom, že si myslím, že baterky ve foťácích nevydrží déle než 40 minut. Takže kdybychom se jako se dostali někam do strašně hlubokých, ztracených debat, tak ty fotňáky se sami vypnou jo, a my si pak můžeme dál povídat, ale díl to trvá. To umíme. Dobře, dobře, dobře. dobře, dobře. Co rozvine mě? Já to jako začnu tak jako tvrdě. Vztah sám k sobě. Na čem stojí, jak vzniká můj vztah ke mně? Na čem stojí, jak vzniká vztah člověka sám k sobě? O co se opírá? Kde se vezme? ten vztah k sobě vznikne tím těním mít vztah k sobě. To znamená, že mám vědomý vztah k sobě. Takže pokud už mluvíme o tom, že pěstuji, vytvářím, jsem si vědom, kultivuju, vedu dialog s něčím, co si cítím, že jsem já, ať už to mám jakkoliv pojmenované. Takže jsou tam, já se jako, tou přesností musím pojmenovat dva vztahy. Jeden je, že ho mám, Ať už si ho jsem vědoma nebo ne. Protože seb sebou jsem. Nikdo není se mnou víc, než já se sebou. Takže já se sebou vztah mám. Nemohu být bez toho, že bych k sobě nějaký vztah měl, ať už si ho pojmenuji nebo ne. Ano. A nebo i ho nemusím pojmenovávat. Já ho vnímám. To je víc, než jako pojmenovávat vlastně ten začátek. V tom úplném počátku já buď vnímám vztah se k sobě a vědomě s ním pracuju nebo... Méně vědomě, to je nějak, nějak vědomě, na nějaké úrovni s ním pracuju. Jsem si vědom, že mám sebe, se sebou žiju, mám k sobě vztah tedy a mm, o sebe se tedy starám nějak. A pak je vztah, který si pěstuji, takže chci mít k sobě vztah a ten, teda, ten vzniká na základě, když se ptáš, na jakém základě, kdo jsem pro sebe já. A teďka bych ještě se vrátil k tomu, Mnohdy neuvědomovanému vztahu k sobě. Protože i ten nějak vzniká. Kdo ho zírí? Mí rodiče, kamarádi, přátelé. Oni hodnotový... ho formují, já se od něho odrážím, ale formuju ho já. Čili já si myslím, že spousta lidí sama k sobě nemá moc pěkný vztah. Já nevím, jestli by to řekli taky. To už vychází z toho, jak ty vnímáš svůj vztah k sobě, jaký si chtěl, chceš mít sám vztah k sobě, jak jak ty ovlivňuješ okolí a to ovlivňuješ, aby měli vztah sami k sobě, protože o tom nějak přemýšlíš asi, nebo jsi si toho vědom. Ale já nevím, jestli oni by ti lidé, o kterých ty řekneš, že mají k sobě špatný vztah, jestli by to řekli. Já to nevím. Ale mají k sobě vztah a ten vztah má svá kritéria a ty se definují tím, jak se starají o své zdroje. Protože to je to já. Ono je nějak, ono je plné nějakých zdrojů. A buď si to teda uvědomím a začnu víc ještě přemýšlet o tím, o tom, kdo jsem jako já, co je toto moje já. A já si myslím, že ten opravdový začátek toho vědomí, nějaké dospělosti nebo hledání vzniká teprve ve chvíli, kdy si uvědomuji, že mi to k něčemu je. A nebo teda to může být mm, za, zajímavost. Jako říkali, že bych měl mít k sobě vztah. Říkali, že bych se měl mít rád to to bychom mohli opustit úplně. To je celá taková sféra, nechci se o ní vůbec bavit. Tam to je následování něčeho, co bych měla, já nevím, co to ale je. Ale ve chvíli, kdy já si zažiju, jakýmkoliv způsobem si zažiju, že chci mít k sobě vztah, že potřebuju mít k sobě vztah, anebo že asi teda fakt nemám k sobě dobrý vztah, co to vlastně znamená, tak tam vznikne cesta. A ta už je, ta už je parádní, ta už je zajímavá. Když už ta cesta je a já se na ni vydám, uh -huh. tak už se ty věci zlepšují vlastně nebo se dějí. A, a, oni se ale fakt zlepší. ideálním případě oni se okamžitě. On není ta druhá strana. Ona se vlastně nestane, ta druhá strana. Jakmile vznikne jenom myšlenka, že to potřebuji, že, že teda k něčemu mi to je, že teda bych, že, že, něco vůbec hledám, jako já, anebo vztah, nebo přemýšlím se, nad sebou, nad vztahem k sobě, tak už to nemůže jít na tu stranu špatnou. To už to už nejde. Já teď musím něco ještě dovysvětlit a poopravit, aby nedošlo k mílce. Nebavíme se o to je velmi důležité. Aha. Nebavíme se o tom, a to spíš vzkazuji jako divákům a posluchačům, kdyby to někomu připadlo, nebavíme se o tom vždy upřednostnit sebe, trpět sebe láskou a, a na tom, že Nebavíme se čistě o tom, jak sebe vnímám, jak, jak vnímám, kým jsem. A jak jsem říkal, že mám pocit, že spousta lidí nemá pěkný vztah k sobě, hmm. tak to není jako dehonestující věc, nebo že bych tím chtěl někoho urazit. Ale že si myslím, že mnoho lidí je, má z dětství, byli sekírovaní, měli spoustu příkazů, pokynů, a tak žijí v pocitech, že musí poslouchat nějaké pokyny, že něco nesmí, že, že se to nemá. A oni asi ani neví třeba proč, ale dodržují to, protože v nich jsou nějaké strachy, vzpomínky, fixované zákazy a podobně. A tím pádem toto je pak ten nepěkný vztah k sobě, že já sám sobě jsem byřicem, který na mě není hodný. No a on je hodný na něco jiného. No. Že tam je vlastně vztah. Ten člověk nemá vztah k sobě, protože z, t, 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 jednoduché věci, které nejdou říct, protože, Ale jde o, tom, o to, že má to zatím vztah drží, k něčemu. Něčem, má vztah k něčemu. Takže má vztah k tomu udělat to správně. Má vztah k tomu, že, že někdo ho pochválí. Má vztah ke svému správně. Takže on ta se vztahuje. To, jo, kamali, jo, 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 ale už nevidí tatínka, Mavinko. A, a často se urazí, když vůbec tam hledáme tatínka, maminku, prostě má něco, co sám Považoval za správně. Často to je i něco jako nedělám to jako táta a máma, dělám to posle. A dělám to dobře. Takže vidím něco, vůči čemu se vztahuju a dělám to dobře, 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 dobře. A já vlastně nevím, že mám k sobě špatný vztah. A ani nevím, že ho potřebuju mít jiný, protože mám vztah, já nevím, k tomu, že jsem laskavý k druhým třeba. Výborný. A teď, teď to bude <laughs> ta situace ve které najednou si řeknu, ale já takhle nejsem rád. Jo, já mám byl najednou byl pocit, ano. že mě ostatní zneužívají. Já mám. Ono. pocit, že dodržuji nějaké pravidla jako hlupák a je to k ničemu, že jsem si na to už dávno nevyboru. A mm -hmm. Tenhle uzlový bod je zajímavý. Jo, to bývá ono. To je to místo, kde já vůbec začnu přemýšlet, co potřebuju jinak. Ale přemýšlet o tom, že mám hledat svoje já a mám k sobě mít vztah, je pro ty, co nemají co s časem. A to, je, to, je, jo. to jsou velmi často To jsou jo, to po... Právě, ale až, až já zjistím, že chci mít něco jinak, nebo že mi nefunguje to, co myslím, že je pro mě správně, a to je to vztahování se k něčemu, ať je to výkon, služba něčemu, poslušnost něčeho, cokoliv, cokoliv, tak dělám nějak mechanicky, ale taky jsem v dětství myslela, že to je správně. A tím jsem se rozhodla na základě, to už jsem říkala. Takže. V tomto bodě potom vzniká, vznikají otázky a to už je skvělé. Jo. Skvělé. Tam vznikne nové rozhodování, co chci. A často to bývá už hezčí vůči sobě. A někdy tam člověk hledá i, kdo jsem teda já. Vůči sobě nebo vůči okolí. To je ono. Já jsem přesvědčen, že spousta lidí, kteří se někomu jeví, jako že jsou zlí, tak nejsou z podstaty zlí. Oni jenom mají pocit, že mají dodržovat nějaká pravidla, hodnoty, nebo že se musí bránit něčemu. Ale kdy oni by sami o sobě vůbec neřekli, že jsou zlí, oni se tak vůbec nevnímají. A že to jsou velmi často jako nedorozumění, kdy někdo o někom říká, že ten druhý je zlý. A jeden ze zdrojů tady tohoto nedorozumění si myslím, že právě může květ v tom vztahu k sobě. A že do toho uzlového bodu, kdy člověk začne přemýšlet o tom, tak moment, jaký vlastně já mám vztah k sobě, jak se to odráží v mém životě, tak do toho uzlového bodu člověka většinou dovedou, Těžké životní situace, rozpadne se vztah, zkrachuje kariéra, hluboká nedohoda, nedorozumění s někým, koho mám rád, koho si velmi vážím. Těžké rozchody s rodiči, kterým v různých fázích života velmi snadno do může dojít. A tak ten člověk se najednou řekne, když já vlastně nežijí život, jaký bych chtěl, tak co je blbě na tom světě nebo na mě, a tam někde si myslím, že pak přijde k tobě a řekne, je to pokažený opravte mě, nebo opravte svět. Chodí přesně v tom bodě, ve kterém zjistí, že jejich vztahy nejsou takové, Teď jaké bych... Pádně nějaká kamera odešla, ale zatím to funguje, zatím to drží. Aha. Takže ty vlastně říkáš, že přijdou ve chvíli, nebo začnou o tom přemýšlet ve chvíli o sobě nebo o životě, když jim jiné vztahy nefungují. Když já si stejně myslím, že podstatou je vztah, mhm. že hledat vztah k sobě jako k já je to musí mít motiv. Musíš opravdu dostat motiv, co to je to já, aby si přesně ovlivnil něco, uchopil něco. Musíš na to mít motiv. A aby to, aby jsi opravdu hledal a kladl si ty silné otázky. A člověk většinou začne ve chvíli, kdy ty vztahy jinde mu nefungují podle rámce, kterému věřil. A pak má občas chuť si klást ty otázky, jak se to stalo. Jak se stalo, že, že to co myslel, že bude fungovat, proč lidé budou mít rádi, proč měl rád ty lidi. Hledá vlastně, co funguje a co nefunguje. Protože my děláme všechno, co funguje. I když se nám to nelíbí. My to děláme, to funguje. Funguje to, tak to funguje. Takže až něco nefunguje, tak hledám, jaký, jo, jo, jaký, jak, jak se to stalo, že to nefunguje. Často říkáme, proč, a mě se líbí to jak. Jak se to stalo? Jakým způsobem ty pak si průvodcem takovému člověku? Mm, pojmenováním. Vlastně začátek je pojmenovat co nejvíc těch uh, konkrétních jevů, dějů, aspektů, dát kritéria, konkrétně pojmenovat to, co vypadá, že je abstraktní. ono to vlastně abstraktní není. Ale to je to velmi konkrétní. Konkrétně. Jo. Takže ten člověk uh, řekne, že se mu něco furt děje a už ho to nebaví. Tak popsat přesně, co konkrétně se děje. Co v tom, co se děje? byla domněnka a myslel si, že bude oceňovaná a nebylo. Jo? jestli to pro něho má cenu, anebo si myslel, že to má cenu pro druhé a může to přestat dělat, protože to nemá vždycky cenu pro druhé. Takže konkrétně pojmenovat, nebo co jde o to, jestli se potřebuje zorientovat v tom ději, co se dělo mezi ním a druhým a konkrétně pojmenovat, čemu věřil, anebo jestli potřebuje pojmenovat to, co cítí a co ho už ve vnitřku tlačí, co mu nedá spát, dává mu to nějaká somatika úplně konkrétně popsat pocit, přesvědčení, domněnku, přání, víru v něco a popsat, čemu on věří a nefunguje to a jestli to nefunguje jenom tady a nebo jestli to a jinde to funguje a on tomu dál věří a může hledat, kde to funguje a nebo jestli to celé potřebuje nějak opravit a on sám to opravuje, dává tomu přesnosti, ale základ je pojmenovává to, co vypadá abstraktně a není. Velmi Důležité, pokud tomu správně rozumím, to pojmenovávání není pojmenovávání vyníků, ne. je pojmenovávání situací a toho, jak já je prožíval. Ano, ano. A j, j, jsou to vlastně většinou podstatná jména nebo slovesa, úplně jednoduše. M, čekala jsem, b, b, boj, dělám to, protože se bojím, m, a p, pak už se to rozvíjí, ten příběh. Bojím se, protože mi říkali, kdybych řekla, tak možná by se stalo. M, nejde o to, jestli bych to měla říct, ale jestli jsem to chtěla říct. Jak bych se cítila, kdybych to řekla. A hledám, jak lépe fungovat v těch konkrétních situacích, co říkat, co, o čem se, na co se ptát, o čem se ujišťovat. A já si nemyslím, že to je jenom v té lidské psychologii a buď je to fakt mezi mnou a někým, a, nebo mnou a mnou vevnitř, ale je to vlastně v každém oboru. Myslím si, že úplně každý obor, když o tom přemýšlím, v určité chvíli, když potřebuje upgradovat tu funkčnost, tak začne přemýšlet, co si myslí, že funguje a co ne a potřebuje to pojmenovávat a hledat větší přesnosti v těch domněnkách. Tak jak jsi řekla, tak mi naskočil vlastně tebou pojmenovaný příměr. Představil jsem si hodinový strojek, ne, já si říkám, proč to cvaká, proč to tíká, jsou tam fakt všechna kolečka potřeba. Mm -hmm. Potřebujeme opravdu všechna kyvadla a všechny, všechny ručičky. Jo, a, a jo. nebo něco z toho se dá odmontovat a já budu mnohem spokojenější. A, a ideálně tě, je to jen zjednodušovat jen. a já mám pak obrovskou radost, protože často jdu okolo a neříkám to přímo a bojím se to říct přesně, protože se bojím urazit. A, a tato cesta vede k tomu, že začnu přemýšlet, kdo jsem já, protože nejčastěji špatně formuluju sebe. Já sebe často formuluju tak, aby mi druzí rozuměli podle mých doměnek, co chcou slyšet. A jakmile se začnu takhle klás otázky, tak opravdu může dojít až o hlubokého přesvědčení nebo hlubokých odpovědí, kdo jsem vlastně já, z čeho se skládám já a potom sám sebe přesněji formulovat, přesněji vyjadřovat. A to nastavuje pak čistotu. Nejde o žádnou sobeckost nebo tak jako nastavování individualismu, to ne. Spíše je to naopak přesné navazování vztahu. Vím o sobě tohle, vím, co cítím, vím, že je dobré to říct, protože vznikne čisto a začne tam být obrovská efektivita v tom nastavování těch vztahů, situací, protože já jsem vlastně přesvědčená o tom, že my to stejně všechno vnímáme. My se vnímáme. A jakmile ty slova uh, rezonují jinak, vyjadřují jinak, než to, co s tebe cítím, to, co ta situace celá, naznačuje už na těch neverbální komunikaci a na tom širším vnímání, které opravdu všichni máme, tak tak vzniká zmatek. Ale jakmile to začne ladit, jako hudba, která neladí náhodou, prostě jakmile začne ladit, co ty cítíš, co já s tebe cítím a je to říkáno, tak já se ti nemusím přizpůsobovat, ale něco se tak zefektivní. A tak to je, toto je něco, co obrovsky pomáhá. Si to, to budu strukturovat, tady zdovolí, abych, tom, abych si potvrdil, že ti rozumím, okay. že v tom okay, mám Největší bariérou těchto otázek je strach. Nebo ne, největší, nemyslím. nechci říkat, že to parálí, ale ne, velkou bariérou je strach? Nemyslím si to. Nemyslím si to. On strach hraje velkou roli v tom, jak komunikujeme, jak navazujeme vztahy a jak žijeme ty vztahy se sebou nebo s někým. Ale myslím si, že velkou bariérou mm, je to, co fungovalo. Takže no, já to jsem zažila. To dělám. Ano, přesně tak. Já si nemyslím, že to je strach. Ten je strach je už až v jiné poloze. Spíš ne, jde. Ne, promíj, já ti skáču. Neskáčeš, ne, to je ne, super, tohle to A My si skáčeme do řeči. <laughs> <laughs> oh. Mm, a nevím, jestli to je zvyk. Zvyk je jenom jiné pojmenování podobného děje. Takže stačí to říct, že to je něco, co fungovalo. Fungovalo, má mě neříct, nebo se na ně jenom usmát a ona byla spokojena. Nebo fungovalo všimnout si to, že to někdo potřebuje a pochválit ho fungovalo člověku při, při, něco zatvrdit a říct přesně, tak to fungovalo. A teď to jako nefunguje v tom světě. Tak takhle ho, hodně zjednodušeně. Když něco funguje, já čekám, že to fungovat bude, když se jak zakliku. Ty prostě čekáš, že bude otevřeno. A když není otevřeno, tak ty to ještě třikrát bloncuješ, a ještě někdy jako tam uděláš pohyb, že proč to teda jako je. I když hlava už ví, že to je zavřené, tak fungovalo to, že to otevřeš a když to teda, tak to ještě větší silou třeba. Takže ta největší bariéra je to, že děláme opakovaně dlouho to, co funguje a děláme to tak dlouho, dokud to funguje, že se to zdá efektivní. A když ty s tím člověkem pracuješ, když spolupracujete, tak ty jemu pomáháš, jak se správně ptát sám sebe ve vnitřním dialogu nebo v hlasitém dialogu, který spolu vedete, aby došli k tomu, která ta kolečka v těch hodinách jsou navíc, které projevy těch hodin jsou nepotřebné a proto teďka nějakým způsobem vadí a proto teď je nějaký problém. Víš, já mám na mysli takové ty příběhy. Spousta lidí, spousta žen má pocit, že má posloužit, že se má postarat, že má udělat. A vlastně to dělají, protože to tak bylo vždycky přece. Jo, že to je práce, co připadá zneužívaná uhum. čistě jako k práci, k uklízení, vaření, praní. A, a na druhou stranu to přece dělá, protože to přece ženská má dělat. A teď to vynajdou jako, jako konflikt. Když, tě, když s tím člověkem mluvím, tak co nejrychleji, někdy to je naráží, a co nejrychleji se potřebujeme dostat do něčeho, co je konstruktivní, co není jako pokecat si a postěžovat si a přitakat si, ale vložit do tohoto kritické myšlení. To znamená, Děje se to, co čekáš? Říkáš to přesně, to, co čekáš? Zeptala se na to, co se čekala? <kly> vyjádřila si to, co potřebuješ? Cítila si v tu to, co z opravdu dělala? Tak toto, to je začátek. A, a pak jdeme hlouběji. Toto už toto není snadné. Když si člověk na něco na někoho stěžuje a ty budeš počkej. Rozumím, že se zde cítila dobře, nebo necítil, to se týká zůře chlapů i ženských, ale bylo to tak i skutečně, Zeptal ses, zeptala ses, je to tak, myslí si druhá strana to, co jo. ty mi říkáš, že si myslí, tak tam pak můžete říct, no, to bylo jasné. To, to se stává, zřejmé, no, není, že to bylo jasný, takže my co nejrychleji efektivně. Ta efektivita musí být, tam musí být přesně hmatatelná. Nešlo to, co jsi čekala, nebo co bylo jasné, jde o to, bylo zřejmé, nebo se stalo. Stalo se to, slyšel tě. No, ale tak jako to je jasné, to že jsem to chtěl říct, jako jo. A nebo to jsou i muži. Jo, jasný, jasný. Proto jsem to i změnila, že. Jasně, jasně, já fakt ne. chlapi, zůstává... jo, jo, jako všechny. a taky posluchači. Když se přisuzují ženám, to jako Úplně stejné, to jo. to jo. Tady to já jsem dělali. se dozvěděla tolik, tolik věcí, co my ženy děláme a jaké jsme přece. Takže nejčastější je moc, moc hezké je potkat v jeden den ženu, která říká, a kde jsou takový chlapy? A pak za dvě hodiny potkat muže, říká, takové ženské nejsou. <laughs> takže, takže zpátky, možná to není jednoduché, ale já potkávám lidem, pracuju s těmi, kteří to chcou. Kteří většinou už mají rozvinutou sebereflexy a ví, že i když ze zvyku řeknou ale a on a, a nemůžu, tak to umí hnedka vrátit jako prázdné <sled> slovo a říct, počkej, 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 jo, tady jsem se mýlil, tady jsem očekával, to jsem vlastně neřekl, tady si myslím, že to nesmím, tady, a ty vlastně sami dokážou rozvíjet tu sebereflexi, takže to je moje práce. A vlastně co nejrychleji tu základní sebereflexi, co jsem čekal, co jsem si myslel, že bude fungovat, jestli jsem se vyjádřil, jestli to jsem očekával, jak chápu vztah, co vlastně vůbec neříkám, co nevím, že neříkám, co bych mohl říkat, tak to je takový počátek a pak stejně jdeme sami k sobě kdo vlastně jsi, jak by vypadalo, kdyby to říkal, jaké chceš vztahy, co se ti opakuje, jakou roli v tom hraješ ty, jak přímo ovlivňuješ to, že se ti to děje. A tam je skvělé, když ti lidé, a já jsem za to moc ráda, já mám nádherné klienty, nádhernou práci s lidmi, kteří objevují. Oni vlastně začnou objevovat, kdo jsem a tam je potom kála. Vlastně. To jsou veliké události. A jo, jsou. A tam, je, tam vlastně zmizí už ta přímá příčina někde venku. A je to fantastické objevování, různých těch person, osob, přesvědčení, rolí a je to nádherná doslova kultivace potom. Takže tam už můžou být silné otázky, tam jsou chtěné velké otázky a ti lidé s nimi zůstávají a odpovídáš si někde úplně hluboko uvnitř. No ta pak dochází k obrovským věcem i v tom, že si člověk uvědomí, jak moc věcí má ve svých rukou. Jo. A jak moc věcí Není závislých na tom, co ano. ostatní řeknou. Ano, to, ale na to Co já udělám a co já řeknu. Jo, je to ta Takže tam ten člověk se velmi posílí. On může mít na začátku pocit, že se oslabuje, rozebírá, stává se nahatým, zranitelným, ale výsledkem pak je naopak obrovská větší síla. Je to tak, je to tak. Ale většinou to rychle přichází, protože mně připadá, že tam něco jde naproti. Opravdu tomu víc a víc si uvědomuju, že čemu věnuju pozornost. Tak je to až děsivá taková pam, kdo ví, jestli to je nějaká jiná realita, tam ne, tam nepůjdu, tam teď nepůjdu, tam nepůjdu. Tak to, co zažívám stoprocentně, že to, čemu věnuju pozornost, mi začne věnovat pozornost taky. Ono to je fakt chvilkama děsivé v tom psyché, ale je to tak. Takže když já něčemu vložím, já začnu hledat pocit a to je jedno, jestli uchopuju přesvědčení, ptám se nebo vztah k něčemu, k někomu, nebo opravdu hledám, co je pro mě láska, nebo co to mám vlastně za pocity. Protože pro někoho je vůbec těžké pojmenovat pocit. To znamená, že ho musím najít a on je konkrétní, on vypadá abstraktní, tady pro moji hlavu je jako pocit, ale ve je konkrétní. Takže já, když se na něj začnu ptát, tak on se mi vyjevuje. Já ho, jsou úrovně, které jsou, které vlastně jenom ty informace formátují do pocitu, takže já vlastně jdu jenom do té úrovně, kde ty informace jsou a vyzvednu ten pocit a pojmenuju nějaké jeho, dámu mu nějaké jméno. A to je velká škála, už to je třeba obrovské objevování. Tak tam se zažívá, že ti to jde naproti. Ono opravdu ten pocit, jako když něco když objevíš, tak on ti pomáhá udržet se, pomáhá ti tam zůstat a jde za tebou. On jako přišel až tam, kde ty se ptáš. Jo, a to není a... žádná dokázat. To prostě mají pozornost tomu pocitu, je a to nějaký pádem posiluje. A to je, i, to je o pocitech, to je o jakýchsi já vnitřních, moje, ať už je to moje emoční inteligence, zvaná vnitřní dítě, nebo to je nějaké nitro, které je konkrétní orgán, kterém je somatika, který má nějaké pocity, bolesti, projevy, chvění. A to potom uh, je objevné, zajímavé. Tvaruje se to jako nějaké moje já, které může mít mnoho podob, jak krajina nebo osoby, to je jedno, každý se představuje, zažívá jinak, to se až vizualizuje. A mm, přestane to lekat, přestanu být nahatá pro sebe sama, začnu být chutná sama sobě ve všech těch podobách a baví mě to, protože to se mnou začne komunikovat. A v tu chvíli já se stávám jiným já, protože začnu komunikovat to, co mám v sobě a nemůžu a o tom ne, to lhát. Jo, a já už o tom vlastně nemůžu lhát, protože když jsem s tím teďka strávila nějaký čas. A pak cítím, že to skřípe. Tak já nemůžu jako jo. pak chtít, když budu lhát, že to tam není a pak s tím budu chtít být, tak ono ví, že jsem to, o tom lhala. Jo, a to předtím jsem říkala, já tě chci poznat, já tě mám rád, já tě úplně chápu, ty jsi z dětství a pak řeknu, to je, já, to je prostě to je. něco nenaučené, nebudu o tom ani mluvit. A pak, ale tak buď se mnou, jo, tak jo. to nejde. Jo. Takže tam No, tak to. Jo, ono to prakticky funguje. Myslím, že hromada lidí se s tím nějak setkala, buď to viděli na někoho, nebo že to no. sami měli. Když člověk lže v běžném životě, no. když se z toho stane běžný prostě modus, no. tak si to ani neuvědomuje. Lže každý, prosím, tam je, No, no. A lže, kde o čem, kde o jaké zbytečnosti. No. A když najednou si řekne, a teď já to nechci, a no. začne mluvit pravdu, tak pak, když má říct banální lež, no. Tak mu to začne tady ve vnitř křičet. A je nevěrohodný, je. a nejde mu to. Je. Na, a je. Najdu, že To jsou věci, které nejde dělat na půl. Že pak v nich člověk jako nefunguje vlastně. A, a to, zase tam to slovo funguje. Hmm. Protože když funguje kataláš, tak ono mi to funguje. To, ano, že po fatalš je, že já sama sebe přesvědčím v tu chvíli, že to tam není. Já musím lhát tím, že sama, je, že sama že už jsem. Pro mě to ch... tak je. To, ano. A tím pádem jsem zapomněla, že to tam není, už jsem to přepsala. Takže jakmile tam jen chci jen mít assembleru. Promiň, promiň. Já, ne, ne, já, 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 si, já si nevím, jestli si ubližuju. Když já si musím, no, protože tam jde opravdu o. Myslím si, že úplně každý umí lhát a myslím, že každý záleží, když to funguje. Jo. Jo. Ale, ale jde no. právě o to, kdy, kdy to má ten smysl, kdy to, kdy to jo, není nevím. efektivní. Takže jo. přijde spíš ta efektivita, jo. protože ono to něco zafunguje, ale nezafunguje to, co chci. takže já, já asi vlastně nevěřím na to, že člověk si řekne, že, že je morální v tom, že přestane lhát. Já tomu nevěřím. Myslím si, že jako ta morálka není motivem, který by mm. na to stačil. Ne, ne. jako alkoholik, když to zásadně jako dramatizuji, nepřestane pít, ale že ostatní řeknou, ne, a, a. Nepí, ale on sám na to musí přijít. Proč? Jo. Nechce a musí prostě. vědět, na co přijít. Jako, co a. je ten důvod, že mu to fakt nestojí za to? Jo. Jo. Protože jo. pak jo. bude mít víc práce s něčím. Jo. A tak to si myslím, že je pak důvod, že opravdu člověk přestává lhát. A řekne i věci, když sám na sebe takhle kouká a říká, že to až tak to všechno řeknu. Ale řekne to, protože to je něčím mnohem efektivnější. Když jsem říkal, že člověk, když lže, ubližuje sám sobě, tím jsem měl na mysli to, že komplikuje právě svoji cestu k tomu upřímnému Subhlas. já to tím sám sobě ubližuje. Souhlas, že. souhlas. To, se měla je, na myslet tím. Já jsem začala být jako citlivá. Ne, ale to, jen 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 a, mě, že ono to je patetické, tyhle ty debaty kolem toho. a, ty, ty špatný. Jo, trpí celý svět a ty si. Jo, a neubližuj jo, se, mě jistý jo, rád a musíš být, ale nebuď sobecký. A hlavně buď jako budeme ličtí a strašně spojení. A nevíme, co vlastně říkáme. Ano, to máš pravdu. A, co se týká lhaní, tak já rád používám na jedné své přednášce, říkám, že mě agent Mossadu se kterým jsem se náhodou setkal na debatu, kterou jsem nemohl natočit nic, ale i tak to byla velmi cená výměna. On mi říkal nelhat. A říkal, oh, vy agenti lžete furt. A on říkal, ne. My se snažíme nelhat, nezapamatuješ si všechny lži. Tak. A když máš proti sobě mu člověka, který si pamatuje a ukládá si, anebo máš proti sobě jiného agenta, tak on bude rovnou si říkat, tohle zní nepravděpodobně, to si zapamatuju. A za půl roku zavede řeč na téma, abych si já ani neuvědomil, že popřu tu svoji lež. To je ten důvod, ta efektivita. Jo, tak tam se úplně na to úplně se postavím, to je ten důvod. A ten může být i, když máš i vůči sobě, když najdeš své zdroje, tak chceš být prostě tak efektivní vůči sobě, když se o to staráš, že to prostě neuděláš nečistě. Neuděláš to nečistě, protože za to budeš muset uklízet. Tak to je, to, to je důvod. Vlastní zdroje. To je no. téma na samostatný rozhovor. Okay, okay. Rozsáhlej. Ne, ne, se. Ale po druhé se z toho dotkla a nemůžeme to pominout. Dobře. Jenom, jenom naznač, co jsou teda ty zdroje, to je jako, že se hezky najím a dobře se nabiju? Je to, úplně, je to úplně všechno, z čeho já žiju. Tam naopak je ta příčina ten strach. Také mám domínky o tom, co to tělo je. Nakolik je sexuální, jsem sexuální objekt. Nakolik je to, že budu se sobě líbit, tak jsem už domýšlivá, jak ona to má, když je sama se sebou. Ženy jsou mnohdy mnohem tvrdšími kritiky svého vlastního těla než ti chlapy kolem. Tam vznikne vlastně okamžité soupeření, žádlení. Jednou si jich tak dotkne, ani šílej do hloubky. Žádné on by, já jsem a ona, ne. Díky za pozornost a ochotu i odvahu vydat se do tak dramatických a tajuplných končin, jako je naše nitro. A těším se příště na setkání. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.